Vítejte v testovací laboratoři Hot Wheels. Vyvíjíme zcela nový a unikátní způsob, jak si hrát s dráhami Hot Wheels. Přichází Hot Wheels Track Builder. Děti mají vše zcela pod kontrolou. Nyní je pro ně snadné navrhnout a vybudovat dráhu. Potřebují jen jednotlivé díly a fantazii. Základem všeho je Track Builder. Velká věž. Dráha, odkud může startovat najednou až 5 aut, nebo kde si dají auta nejprudší sjezd života s prokletě dlouhou cílovou rovinkou. Díky nové sérii stavebních dílů a doplňků Track Builder mohou děti kombinovat, montovat a objevovat nové varianty vlastního světa Hot Wheels. Právě sledujete pokus o průjezd strojitou explozí. Neuvěřitelnou rychlost aut můžete sledovat na digitálním tachometru. Když dáte tohle, pak projet raketovou základnou až nakonec bude hračka. Track Builder Sunny. Revoluční, snadný a rychlý způsob připojení drah, překážek a doplňků. Rodiče do toho jdou se svými dětmi, protože stavět dráhy Hot Wheels a závodit na nich je ten nejlepší způsob, jak si hrát. Hot Wheels Track Builder. Jak to rozbalí příště? Track Builder dráha, velká věž, doplňkové tratě, příslušenství a překážky se prodávají zvlášť. Novinka Hot Wheels Track Builder systém. Neboj se připojit.